biosféry brzo. Kolik má populace na těch planetách, jestli tam mají tak světa pětlo? Já si teďka dám výzkum do biologie, abych mohl ty roboty. Tyjo, pět. To má na všem housing asi, tyjo. 10 dokonce. 2. A to je 4. 13. Má snad 10x tolik fakt, on má na všech skoro 10. To je úžasný. Já mám na všech 2, ale. Má nějaký větší lodě? Bez tak už si je to. On je to asi dobrá... Jako, máš zatím jen 4 planety nebo kolik? Já to vím. Hele, trochu tady mám abundance 40. Hej, potřeba jako poráno, tyjo. Mír. To ani... Aha. 7 max populace, ale ultra rich a baren. No, a baren. No, tak... A je to podchráněný po amolem buff. Aha, myslím, že to máš nechráněný, to bych to bral hned, kdyby to bylo nechráněné. Jenže to je skoro, to je u mě a u mod, u... Jakože u Billyho. Víš, co budem hrát, jak na tohle toho dohrajem? No. Můžeme zkusit Game Dev Tycoon s tím, že ty bys hrál a ty bys nahrával, a abych jenom komentoval a díval se. No a že přežije ti to sdílení obrazovky, nebo ti to zamrzne? Tohle je často, že to, že je to tak učené, bo... No, takže mě nezamrzne obrazovka, mě zamrzne rovnou celý komp. Ur, abundance, takže na jediný smysl nic, na nejobrabu nic, co Marinda Nimska, nic, nativest, co je nativest? To jsou domorodci. Aha, takže tam, kde mám, kde mám základu Marinda Nimu, tak tam mám s domorodcema, furt, jo, desert, zona, abundance. No, ale prostě mohl poslat tak, co? Tohle koupím. Já bych se rád překlikával jako rychle. Jo, tady už to vidím. Stačí, když levo dole klikneš na kolonii, a on ti to vypíše, co která kolonie zrovna staví. A může si to přímo z tohoto, takže vidíš všechny, a musí se na každou překlikávat samostatně, aby si je přihazovat všechno. To vědět dřív, ty vole. Třináct tahů, 3 tahy. Máš tak. No jenže potom, hle, tady budu muset ale to uvolnit to místo, že to by, takže tohle bych musel prvně upnout a až pak. Počkej, Space Pod, Starbase 15, to je 610. Dot. Co je tam dalšího Starbase? Učen housing, dobře to beru. Tady je restart.
zrychlím, tady to zrychlím, outpost 2, jak je to tady. Teď už na to nemám prachy. Máš tak. Pouzi. Super. Slíbím tohle po... Moralka se plně tak inkasovat 15%, že 4x15 to je 60, 60 větší for dictatorship and imperial government, takže já mám dictatorship. Takže 60% větší morálka. Jo? Vezal antidotest. O 50 větší růst, o 50% větší růst kolonistů. And quarters the chance for death force and bioterminators to kill a population not cumulative with microbiotics. Takže se mnou pozměnil pár technologií, teď jsem něco vynalezl, už pár věcí, které možná nemáš, doufám. Jo, takže a z čeho to bylo a kolik to chtělo research bodů? Vlevo dole. Vlevo dole. Fyzika. Asi, já nevím, já nevidím obrazovku, takže já se nebudu podívat. Máš, že cudečka, tyjo. A si udělám chemist. Mám vylepšený ty lasery vlevo dole. Jako v jednou a dvakrát, takže to stálo kolik? 250? 30 hodů? No, tak uvidíme. Protože pár věcí by se mi hodilo, když teďka mě se to tam vynalízá. Tak já to se zkusím. Takže mi to teda nabídni. Dobře, já se podívám. A hlavně si musím pořádně podívat, co sám chci. Počkej, já se podívám na svůj vývoj. Jo, já musím. Jo, tak jo, leaders, ne. Počkej. Races, audience, ne. Weather control system. No, weather control system. Yeah. Mám jednu radioaktivní planetu, tak bych jim rád... Templar World Light Weather Control System. Jo, to mám. What tech do you want? Battleoid, Heavy Armor, Robotic Puppet. Musíš nějak změnit to, abych měl... Inačí nabídku. Už něco máš, já už jsem pár věcí vyzkoumal, tak myslím, že ty vylepšení lasery nemáš. To stály 250. No ty mám ve fyzice, už jsem u 900 bodů. Ty vole, jak to děláš, ty máš na 10x rychlejší vývoj, já nevím důvod. Kolik máš těch vývojových bodů? Vývojových bodů mám 164. Já mám, no máš dvakrát tolik co já, jak to, že máš dvakrát tolik co já, když já mám úplně všechny na vědě? Já mám úplně všechny na vědě, já nikoho skoro... Ne, nikoho nemám v podstatě na žádný planetě na tomto. Já nevím, kvůli čemu to může být, protože já mám prostě ještě se, tam prostě jedna research bylo v těch statistikách plus... Jo, ty máš vlastně ještě ty artefakty, že? Jo, artefakty. Skvělý. Ty artefakty je dávají na extrému. Tady někam jsem ho dal, jestli jsem nebo jsem. Nemají oni teď armádu? Logics. 15, 16 populace a tady je...
už 20 populace, takže vy všichni minus 600, aha. Aha, takže jeden může jít a druhý může jít a plus jeden tam může jít. Jo, teda deguster, aha, water control, to je dobrý. Tohle si najmu. Tohle si najmu. Zmizel ti ten můj před křichtem? Ne. Protože já jsem měl možnost si najmout ze svý vlastní rasy, vlastně z těch Trialianů, nebo jak se jmenujou, z ledově vlastně šéf a jako dobrý, lodí, tak jsem si to. Tak a na daným world. Ty máš Starbase? No, tady jsou tady úplně předu. Starrana. Marine Barracks Biosphere. Biosphere, jo, může je koupit. Máš? Ano, tak, máš už planet. A u tebe vidím, že máš jenom 4. Ne, 5 a 6, aha, takže jenom 5. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Mám sedm. Sedm. Ano, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, aha, to jsem slepý, aha, tak neumím počítat, já. Věže z 6, 3, 12. Věže 4, 4, 12. Už brzo se všema půjdu jenom na houzi. Kolik mám těch peněz, to je asi moc mám, že? No ten space. Housing je tady, kolik je tady maximum? 412. Tak pokračujte v housingu. Těm svíním můžeme teda zavařit. Ale má fregatu. Nějakou lepší. A co ty vpravo, ty jsou skvělé, že je tvůj problém zatím? Ty mají taky 3.